Takže čau lidi, dneska vás vítám u dalšího videa, dneska je to z Brookhavenu zase, že včera jsem vydal video taky. A dneska chci vám ukázat, jaký je tady update. Slu to lidu, prosím. Že tady vlastně přidali konečně po dlouhý době, po roku, po dvou, po měsíci, nevím, ty nový auta, což už fakt potřebovalo. A jsou to nákladáci. Jdeme se je ukázat, takže první tady mám, já mám úplně všechny auta, víte, takže je na počítači, takže je to dobrý. Neříkej mi, že to bude zem. Jo, tady je jeden ten černý, tady je ten bílej. Ale ne, co? Tak ale tady, what the f, to nechápu, no normálně tady přidal ještě jeden nákladák, který je normálně bez Robuxu, bez ničeho, takovej, ježišmarja, se takovej, já se ho přehlídl, takhle vypadá. Takhle vypadá, jo. A když na to otevřete, tak takhle. Tak takhle se můžete vlíst. Ježiši vlíst. A tady máte jakoby tajný tlačítko. Na to ťuknete, tak tady takhle nemáte nic, pak takhle. Pak takhle, jako nějaký válce, nebo jak to mám říct. A ještě nějaký, jo, takhle jako vězení. Když byste to chtěli hrát s kamarádama a chtěli byste na to natočit video, tak takhle to můžete mít. Jo, to je všechno. A ještě jsem něco přidali, jestli... Asi už... Už nemožné. Možná ne, jenom se kouknu do paťušku. Počkej, ne, nepřidali zatím nic. A protože on už je, jestli hrajete Adopt Me, tak tam je už halloweenský update, který končí za 25 dní. A tady je furt žádný Halloween, tak já to nechápu, no. A nevím. Nevím. Jo, a ještě se přidali nový jeden, jednu novou vlastně věc, která je strašně dobrá. Předávám to tři baráky a ještě se na to kouknu. Tady to E-Status Unlock, to je tohleto. Já vám to ukážu, tohleto, zase to stojí 800 Robuxu, nechápu, vidíte. A tady to je po Brookhavenu takhle daný. A já si na to vezmu, skateboard, aby jsme si to ukázali. Taky, že jo, a dejte 100 lajků, aby tady byl další díl z Brookhavenu. Taky, jo, a taky to předělal ten Brookhaven. Taky vám to ukážu, jestli to někdo nevíte. To tady takhle ten most nebyl dole. Na to se taky podívám. Vidíte, a tady si můžete to koupit. V tom, jak máte ten košík s tou hvězdičkou. A tady mrovně na to ťuknete, kdo má... 729 Robuxu nebo 800, tak tady můžete si to koupit, ale mám to třeba 3 baráky, úplně special, který nemáte v těch barácích, kde si to normálně spawnujete. No a tady takhle to přeměnili ten most taky, což je jako dobrý, že ale třeba no to je zvětšený, jo, třeba emergency v tomhletom, je to ta dvakrát zvětšený a to je jenom
o jedenkrát zmenšený, takže by fakt to mohli tady předělat. Jo, už vyjde. Když sjedeme tady dolů, taky. Nechápu, co tady ten dinosaurus dělá. Nechápu to. Tak, už tam jsme za chvilku. Tak. Jo. A tady, jak se na té druhé straně Brookhavenu, tak tady takhle máte podzemní most s těma čtyřma silnicemi, jak byste chtěli jet tamhle. Asi na tu farmu možná, tady do toho kempu, jo, do kempu. Bo prostě tam do toho, jak to bylo update. A tady normálně tam rovně. Já vám to ukážu takhle se, jak vidíte, to, tu pláž. A pak normálně zase sjedete sem. A jste v game, prostě ve městě. Takže pro dnešní video by to bylo všechno lidi, takže se mějte dobře, možná asi dneska zase vydám video, uvidím. A dejte like, odběr a zvoneček, moc by mi pomohlo, když by tu bylo 100 lajků. Takže čau.